Přistoupíme k dalšímu bodu, také jsme přistoupili body. Bodem dalším je výkup nemovitostí číslo popisné 81 a 77. Já pro rychlou rekapitulaci jenom řeknu, jak se ten bod vyvíjel. Na základě usnesení zastupitelstva města starosta byl pověřen jednáním o výkupu těchto nemovitostí. Já jsem s dalším členem rady, panem Urbánkem, tedy obě majitelky navštívil a seznámili jsme se, jestli za prvé mají zájem to prodat, druhá otázka, za jakou cenu. Shodou okolností bylo zjištěno, že obě majitelky mají zájem prodat a k tomu, co bylo řečeno ještě před chvíličkou paní Táčkovou, jenom řeknu, že i já jsem s nimi oficiálně hovořil, takže jedna majitelka, paní Šlechtetová, má vážný zájem prodat a až tak vážný, že ho prodá komukoliv ten dům, protože, jak říkal pan Urbánek, taky ona prohlásila, zakoupit jinou nemovitost na Velvarsku, ne ve Velvarech, ale v blízkosti ve Velvar, v jedné vesnici, a musí plnit závazky k tomu druhému domu, takže oni to prodají v každém případě. Tuto možnost jaksi vítají a nechal si zpracovat odborný znalecký posudek. Totéž se týkalo domu paní Lise. Obě dámy měly velký zájem, aby se ta záležitost moc nebagatelizovala, aby nedošlo k tomu, že kdyby se to jakkoliv zhatilo, aby to nemělo vliv na pokles ceny nemovitostí. To ještě tak konstatovali. Následně po obdržení posudku jsme nechali zpracovat tržní posudek, oba jsem vám zaslal a dnešního dne jsem obdržel ještě jeden posudek, který jsem vám nezaslal, protože mi přišel ve 12 hodin a nepovažoval jsem za naprosto korektní vám tento posudek, protože mi nepřišel v papírové podobě, ale pouze v digitální podobě od pana inženýra Motičky, který se dívá na tento prostor jako na dva pozemky, jehož již budoucí hodnota ve vztahu k zájmu městu bude nějaká. Je to, já jsem ovšem říkal, že s tímhle materiálem není korektní v tuhle chvíli pracovat, protože vy ho prostě nemáte podle jednacího řádu. V okamžiku, kdy ten posudek prostě budu já mít na podatelně a budu vám poslat, tak vám ho doručím. My jsme absolvovali další jednání, zvyšovala se nervozita, protože jedna majitelka, jako paní Lisa, měla zájem s touto věcí pospíchat. Druhá majitelka, paní Šlajketová, to řekne přesně, má určitý časový prostor, a to do léta, speciálně do srpna, takže ona je ochotná počkat v některých věcech třeba ještě měsíc, ale dál už ne, protože pak, aby mohla plnit svoje závazky, by potřebovala, což je velká neznámá, ten barák a ty peníze plní ve Velvarsku. Paní Lisa naopak měla zájem tuto věc nezdržovat a velice stála o to, aby to bylo už dávno za ní. My jsme se o této věci mnohokrát radili v radě města a tak, jak jsme dneska vlastně přistoupili na to a považujeme za správné vyhlášení architektonické soutěže, tak se nám zdá, nebo aspoň mně se zdá, ale koresponduje to i s názory mých kolegů, některých tedy, jak jsme o tom mluvili, že je správné tedy, aby architekti dostali ten prostor k dispozici a v architektonické soutěži mohli pracovat i s tím prostorem budoucím, čili s naším majetkem, protože si jenom těžko dovedu představit, aby v situaci, kdyby cizí majetky soukromých osob byly zpracovávány v nějakých studiích a oni by na to neměli žádný vliv. Takže já osobně dneska předkládám tento bod a za mě je to všechno, otvírám diskuzi. Paní Táčková. Já jestli můžu vrátit minulé na ten předchozí a na to, co jsem měl tady od pana Peníška, třeba ohledně kulturního domu, s tím, kde jsme před dvěma lety měli něčnou šanci něco koupit a město jí propáslo. To je do určitý míry pravda, ale já bych to řekla asi tak, že už tehdy ten problém nestál v tom koupit a nekoupit kulturní dům, ale v tom, že se město mělo v ten moment
ohlédnout po řešení situace náhrady sálu pro případné plesy nebo větší skupinové shromáždění jinými možnostmi než odkoupení starého kulturního domu za tehdy celkem horentní sumu 12 milionů, kdy ještě nebylo vůbec jasné, kolik by to do budoucna městský rozpočet stálo dál, tak aby se z toho opravdu udělal městský majetek, který by mohli občané používat. Takže tam bych to neviděla jako ten hlavní problém, že nám něco uteklo, ale ten problém, že vlastně se nehledala tehdy ani jiná možnost, jak kulturní dům nahradit v případě, kdy se teda v soukromých rukou a naloží s tím soukromník zcela jinak, než tak, jak je to teďko. A ten podobný problém je tady u těch domů, to, co tady třeba zaznělo z úst pana faráře, až odešel. Tak je to třeba logický argument, jako důležitý argument pro toto. Tam se mě v momentě, kdy mají dostat architekti něco pro své plány, které mají předložit, tak budou mít volnější ruku, protože budou vědět, jak je městský majetek, jak je velký městský majetek. Logicky se jim bude už nakládat se soukromými budovami a pozemky, když je to majetku města, budou to moc rovnou zahrnout. Nicméně stejně tak není tady nikde psáno, když tady pan Panek říká, když se budete z úřadu starosty na to místo, jak je to strašné a ošklivé, v momentě, kdyby se to mělo přejít do soukromých rukou jiných a ty vlastně si to prodat nikomu jinému ne městu, že by se z toho neměly stát daleko hezčí domy a jiné úplně vypadající, než je současná situace. To je taky další možnost. Takže já osobně tady asi u tohle usnesení bych dokázala uložit nad tím, že město rozšíří svůj majetek o tyto dva domy za předpokladu, kdy se do usnesení vymíní věta, že s těmito domy nebude nakládáno před výsledkem architektonické soutěže. Prostě. Pohlásila se paní učitelka. Já mám taková, teď už tři komentování, abych ještě zareagoval na kolegyni. Tady často zmiňovaný kulturní dům. Máme na to různé pohledy, co se povedlo, nepovedlo. Kolega okamžitě si tady teďka naklepal na internet, což je to za společnost, to není žádná cizí společnost. Jestli jste se na to někdo dívali, jeden z pánů majitelů fyzických osob, pan Machálek, je jedním jednatelem, pak to má ještě druhého jednatele, a to je pan Tánčner, který má trvalé bydliště na Pevnečicích. Takže tady nedošlo k nějaké revoluci, že by přišel nějaký cizí investor nebo nějakých ostrovů a teď tu mělo být něco významného. Je to prostě společnost, kterou pánové mají nebo si vytvořili a na to převedli. To je jenom takové konstatování. Samozřejmě, kdybychom ty domy nekoupili, nevíme, kdo si je koupí od tady těch fyzických osob. To je jiná situace, to jsou opravdu jiné domy, nejsou to objekty podnikání. Třetí věc, kterou chci říci kolegyně, už mě trošku předběhla, pokud by zastupitelstvo mělo souhlasit s odkoupením těch pozemků, tak já už jsem tady zkusila naformulovat takový návrh vlastně do usnesení, které by bylo nedílnou součástí toho hlasovacího bloku. A ten můj návrh by zněl, předbíhám sice asi diskuse, ale přesto, ať se jak se vyvine diskuse, tak já ten návrh už cítím, že ho prostě mám. A ta diskuse už v tomhle směru mě nikam jako navrhovatele neposune. Koupě budov a pozemků uvedených v tomto usnesení není rozhodnutím zastupitelstva o dalším využití těchto budov a pozemků. Rozhodnutí zastupitelstva města o nakládání s uvedenými nemovitostmi může být přijato nejdříve po úplném ukončení architektonické soutěže na revitalizaci náměstí. To bude potom můj návrh, který já teď napíšu nějak lépe a předám návrhové komisi během diskuse. A pak mám ještě dotaz, to, co tady zmiňoval pan starosta, že přesně dneska ve 12, nebo dnes, mu přišel ještě nějaký posudek. A vy jste zmiňoval pana Motičku. A my tedy v materiálech od pana Motičky dva posudky máme. Tak já se ptám, proč je další, kdo mu ho zabil, a to do kdyby se nám teda osvětlo celé. Já jsem si prostudoval materiály obou posudků a u pana Motičky mě zaujala věc,
že se v jednom bodě shodnou s prvním posudkem a v druhém se neshodnou. A já jsem jako předpokládal, že platí jedna legislativa, jsem nejsem právník, že jo, stavař tedy, a že by snad mohla být nějaká tolerance, kde by se ty soudní znalci mohli sejít. Jo. To jsem si tak jako říkal. Oni jsou různé metody oceňování nemovitostí. Proto jsem na toto téma jsem mu tedy zavolal, já osobně, aby mi to nějakým způsobem vysvětlil a zeptal jsem se ho a položil jsem tu otázku. No ale my získáváme, pokud to koupíme, další dva pozemky, které v podstatě po demolici mají nějakou hodnotu, ale stávají se další dvojicí nebo možná jednou jedním pozemkem, tomu záleží na tom, na různých věcech, který bude mít pro nějakou, pro město nějakou budoucí hodnotu. Vy ve své praxi, pane inženýre odhadče, neřešíte takovou situaci? No, ano, velmi často. Ovšem to je situace, takže pan Motička, já jsem tuto diskuzi s ním měl v pátek odpoledne, ale viděl jsem, že ten čas je naprosto nezadržitelný, běží, tak jsem ho požádal, že takový to materiál bych ještě jako dodatek chtěl mít v tom posudku. Jo? On řekl, ano, toto vám udělám, ale jsem schopen do středy do 12 hodin vám poslat moji práci pouze v PDF a dodám vám ve formě písemné, svázané, obrazitkované v čase budoucím, to znamená během jednoho, dvou dní. Což já časově nemůžu ovlivnit, protože zastupitelstvo je dnes a já nemám. Tu myšlenku prostě jsem s ním neprováděl, nediskutoval před měsícem, ale v pátek. Jo. Takže proto jsem taky ten posudek, který trošku jakoby nahrává tomu celé situaci, že zvyšuje tu hodnotu vlastně toho prostoru o 14 až 25%, tak přesto se mi nepoužil, protože bych viděl jako nekorektní, protože vy to nemáte, ten posudek. A já už vám to nestačím doručit, jo? Tak se to někdy stává, to je odpověď na to. Já bych chtěla říct, že teda vítám ten dovětek, teda mu teda, dovětek k tomu usnesení. Já jsem teda ne úplně rozuměla, jako, ale v podstatě ano, že vlastně se to bylo trošku odlišněji. Chtěla jsem ještě zmínit jeden aspekt. V tuto chvíli se ve městě objevilo několik investičních záměrů městských. Jednak tedy výkup pozemků nějakým řádu několika milionů. Objevila se tady záměr koncertní síně na zahradě Zluž, objevil se záměr, ten tady ne úplně městský, ale s předpokládanou spoluúčastí města a to sportovní hala po Sokoly. Revitalizace náměstí Svobody parku, rozšíření základní školy. Jestli rada města, respektive asi radní přes ekonomiku, přes rozpočet, finanční výbor, jestli někdo zvažoval, jak na tom bude městský rozpočet, pokud se budou některé z těchto investic realizovat, jestli se dělá nějaká rozvaha a bylo by vhodné, aby se pravděla. Ty samozřejmě, jak se jmenovala, ty další investice, to jsou investice, o kterých se bude jednat v souvislosti se strategickým plánem. Nejsou to investice, které by byly v tomto okamžiku na, prostě na jednacím jednání rady nebo zastupitelstva. Protože my musíme si uvědomit, že tedy zpracováme strategický plán, že jo, myslíme to tady vážně, když nám to jde pomalu, ale důvody a co se týče samotných peněz, tak co se týče prvního kroku, výkup těch nemovitostí, to je částka, která je plně v rozpočtu, i to víte, už jsme ji tam zařadili při schválení rozpočtu. Co se týče dalších akcí, tak je na zvážení zastupitelstva a na finanční situaci budoucích roků, protože není pravděpodobné, že by se některá z těch investic objevila v realizaci prostě letos, příští rok, těchto. Ale to už může dojít na tom souběhu, když se to všechno posune, tak to, já třeba vím, se omlouvám, to jenom skáču do řeči, ale byla jsem na Malé hromadě Sokola, kde pan Nováček tam povídal o tom, že vlastně Sokolové připravují výstavbu multifunkční haly, nebo jak se to nazývá, jestli se nepletu. A je to ve fázi projektové přípravy nebo rozhodnutí o výběru projektanta a nějakému projektování, takže tam je tak poměrně velký zkus, protože o té hale jsem
chutě stavět tu halu se mu hovoří poměrně dlouho. A domnívám se, že i kdyby uspěli s dotací na MŠMT, tak si myslím, že Sokol nedisponuje takovými prostředky, aby byl schopen spolufinancovat ten zbytek, co chybí do té realizace. Takže jestli se tam jedná o nějakých minimálně 20%, nepletu se, doufám. A to jsou, jenom uznatelné náklady, takže tam ještě bude prostě další, většinou jsou na takovou realizaci dotace navázány neuznatelné náklady, které prostě nejdou hradit přímo, ale prostě pro tu stavbu se udělat musí. Takže když se posouváme v čase, takže může dojít tomu, že se ty dvě, tři, čtyři realizace protnou. A pokud Sokol bude žádat o nějakou spolupráci města, aby město vypomohlo s tou stavbou, tak jestli tohle to máme rozváženo. Já se domnívám, že zatím jsme o tomhle souběhu nemluvili. Tak já to taky ještě dopovím. Skutečně jsme o tom nemluvili. Neměli bychom to skutečně brát, jak byste naznačila, že výstavba sportovní haly Sokola je investice Sokola a je podmíněná získáním dotace. A to za prvé, ale ovšem předtím musí proběhnout všechny ty přípravné práce, to znamená buď nějaký investiční záměr, nebo přímo projektová dokumentace, ze které vyplyne nějaký rozpočet a nějaký investiční náklady. A my se domníváme, že tedy po konzultaci se Sokolem, kdyby ta hala se měla pohybovat třeba v řády 20-30 milionů, takže město je schopno i v souběhu třeba dvou těch podobných akcí ufinancovat to. A to jak z vlastní, tak eventuálně z vlastní prostředky nebo eventuálně z úvěru, ale myslím si, že ten úvěr zatím nám nehrozí, že prostě finanční situace města se vyvíjí poslední tři roky velmi dobře a v letošním roce, co se týče investic, i kdyby se zrealizoval ten výkup dvou domů, tak takový předmětek se bude pohybovat někde asi jako volně, to znamená kolem 15-17 milionů. Takže teď je spíš na nás, aby jsme zvolili správnou investici, kterou město nejvíce potřebuje. A já bych s dovolením, já mám taky připravený návrh usnesení, protože který zahrnuje vlastně i to usnesení, který navrhla manažerka Chrtová. Nebudu číst to, co máte přetištěno, ale budu ten dodatek, který se tam objevil až dnes. Zastupitelstvo města si je vědomo, že nákupní ceny podle zpracovaných znaleckých posudků na tyto nemovitosti jsou nižší než ceny kupní. Toto zdůvodňuje zvláštním zájmem města o tyto pozemky v centru města. Demolice domů 77, číslo popisné 77 a 81, příprava způsobu využití pořízených pozemků budou stanoveny až po vyhodnocení výsledku architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. Takže děkuji. Budu si pamatovat, že tady máme tři návrhy usnesení vyladené. Chcete ještě někdo zůstat? Než bych se pak zeptal, zdali máme prostor veřejnosti, hlásili se dva, tak ještě jestli nějak tři, nějaký zástupce zastupitelů, čtyři, ano, víte. Já jsem měl velice podobný tohleto zdůvodnění, který tady vyznalo, což je problém, že jsou nějaké odhadní ceny a ty ceny, které požadují teda ty majitelé, když si to chceme koupit, tak jsou vyšší, což teda bez nějakého fiskálního dopadu můžeme jako město teda koupit to za cenu větší, než je ta odhadní, s tím, že tam teda musí být nějaké odůvodněné, proč to město teda to považuje za rozumné, že kupuje za větší než teda odhadní cenu, ale tam už to nějakým způsobem padlo. Já jsem tady měl jenom teda jinou formulaci, že teda jsme si vědomi, že ta kupní cena je vyšší než podle těch posudků, ale že teda považujeme danou cenu jako odpovídající z hlediska strategické polohy v centru města, které má vysoký potenciál pro rozvoj města a zlepšení občanské vybavenosti. Můžu ještě jenom jiná formulace. Než, já bych se vrátil potom na právník, já bych doporučoval, jestli by tam nebyla správná formulace. Ne, vy máte principiálně stejný názor,
ale že by tam měla být ta právní formulace, že stanovená cena se neodlišuje v místě a v čase od ceny obvykle, což si myslím, že je pravda. No, nevím, jestli to umíme říct. Já si myslím, že to nadbytečné. Nadbytečné, dobře, já to vyplývám to z posudku, ale dobře. Já si myslím, že ta formulace použil paní Čeho. Já jsem to dneska konzultoval nějakým způsobem s právníkem Svazu měst a obcí České republiky, který teda mi to vysvětlil, že podle zákonu o obcích v těch daných paragrafech 2, 37 a 38 to tady je potřeba nějakým způsobem vlastně zdůvodnit, že jdeme o ně, na o něco vyšší cenu, než je podle aby jsme nebyli zároveň toho posudku, že tam musí být nějaké vlastně zdůvodnění, proč to město považuje, že to chce, že to chce za vyšší cenu a že to má nějakou odůvodnění. A paní Žirka ještě? Já jenom technicko, jestli tady je někdo z majitelů těch domů. Ne, já jsem se ptal, jestli nemáme klíč, nekupovali jste ani. Já jsem se ptal, že oni řekli, že nemají zájem. Nemají zájem tady poslouchat diskuzi. Pan Harazin. Naopak, já bych se chtěl dovolit, jestli se můžu zeptat majitelů sousedních domů. Než bych dal, já bych, pane Harazine, už jsem slyšel, že dám prostor veřejnosti, souhlasíte, aby to bylo. A pak bych šel v pořadí pan Nehasil, pan Menší, pan Soufal, paní Beřinová a ještě další, jo? Jestli, aby byli, jak jste se hlásili. Ano, kdybychom teda dokončit toho výtka, jestli to byla vláda, protože nechci nechat hlasovat o věci, do koho se nevyjádří. Tak můžete... No, já jsem se jenom chtěl zeptat, vy jste říkal, že máte ten třetí posudek od pana Motičky, ale že ho máte jenom v PDF-ku, že jste ho teda nerozesílal, že vám přišlo nefér ho použít. Vůči komu vám to přišlo nefér ho použít? Já se nebudu o tom bavit, já jsem vám to vysvětlil. Já prostě mám, mě jednací řád říká, no ne, bych měl ty materiály poskytnout týden předem. Jo, a já prostě nemůžu to splnit. Ale já to žádnou povinnost ten posudek ani dělat. Ale mně trochu přijde, že... Mohl bys říct teda, kolik to podle toho stavecího posudku? Když mě dáte ten prostor, tak já jdu nahoru, vytisknu to, protože já jsem v nekonečný řadě jednání před zastupitelstvem a já nemám čas tím pracovat v době, kdy mi to pošle někdo v poledne. Rozumíte tomu? Nemůžu zastavit ty jednání, které jsou objednané. Čili když si budou naši zastupitel řad, já tam dojdu, vytisknu, dávám to na stůl, mám to. Já bych jenom chtěl ještě říkám, že protože se mě paní Růžová ptala, je ta cena zhruba o 25% vyšší. Jo, to jste předtím říkal, 14-25. No, ne, to je jedno, mě jde jenom, jako, abych to rád zdůvodnil, mně přijde, že se tady chystáte rozhodnout o tom, jakým způsobem se utratí 7 městských milionů, nebo neutratí. A vy k tomu máte... Já s váma nechci diskutovat. To je dobře, vy k tomu máte nějaký další materiál a teďko zastupitelé ostatního nemají, Byť byste jim jako dal tu informaci, že je neoficiální, že je víceméně shoda a lojalita a ochota najít řešení toho problému. Jo. Nehledejte problém vy, nehledejte ho. My ho prostě určitě vyřešíme a domnívám se, že v okamžiku, kdy nastanou ty možnosti, a já to zjednoduším, já mě do dnešního dne žádný posudek doručený oficiálně na podatelu nebyl, což je základ pro práci úředníka. Jo. Pouze my přes moje volání, aby tady byl, mi nedošel a dneska mi přišel do PDFky. Tak to je prýma, ale není to právní dokument. Tak dobře, jestli můžu dalšího, pan Menší. Dobrý večer, já bych si chtěl zeptat, pokud teda vy se ty dva domy koupí, nebo ty dvě nemovitosti, a teď se přijme usnesení, že se s tím do architektonické soutěže nic nebude dělat, to má být na konci roku, takže dejme tomu, než projde soutěž, než se vybere vítěz, než se pak vybere případný zhotovitel, máme minimální konec roku 2018. Do té doby tam ty budovy budou takhle chátrat dál, nebo se nějak využijou? Protože je sice nejhorší tady další dva roky koukat na ty zřízeniny. Můžou se využít, určitě to je otázka, která teď vzniká, protože celý vývoj toho, je nějaký vývoj tohoto případu. Takže když se mi dohodne na tom, že budou využity nějakým způsobem, ať už pro účely města, nebo pro účely pronájmout na dobu nezbytně nutnou, tak asi je rozumný s tím takhle jednat. A jenom doplňující, v jakém jsou stavu, když tak pevně? Takže ten první dům je zařízený kompletně k bydlení, k okamžitému pronájmu. Proto taky jeho cena byla vyšší. A ten druhý dům je nižší cena proto, že opticky se ten dům sice zdá zajímavý, hezký,
ale vevnitř neposkytuje se žádný standard bydlení na úrovni dnešní doby. Je to prostě dům, kde 10 let nikdo nebude. Možná víc, říká, já nevím, minimálně víc než 10 let se tam prostě nebydlí. Je nezateplený, prostě se všemi parametry minus. Jo, takže tam proto, ale zase lze z takový dům využít nějakým domluveným jaksi účelům. Je to správná připomínka, měl by se využít. Jedná se minimálně o nájem krát v měsíce. Nebo pro nějaký spolek. Tak. Nebo spolky, no, tak to je o mě nedošlo. Ne. Kam se měřujete? Třeba ten stáleček. Můžu, pane centrala, požádat? Já bych to rozdělil, ale já jsem si to rozmyslel. Paní Peřinová. A já jsem teda, mě trochu vzal Honza Menšík, teda no. Ten dotaz víceméně právě, co s tím majetkem, který takhle město získá, no. Koupí těch domů. Bude dělat nadále, protože to vyžaduje další investice, jak jste sám naznačil, tak ty domy jsou ve strašném stavu. Takže i to navýší ty budoucí investice města. Je to majetek, bude se muset o to nějak starat, ať už to zdemoluje. Takže... Tak, ještě chtěli ti sousedy, jestli by se chtěli vyjádřit, kdo jsi jsou tady. No, můžu teda jo, s těch dovolením se zeptat na jednu otázku, samozřejmě nemusíte odpovídat. Paní inženýrka Bolivová. Jenom se vás chci zeptat, že vy jste vlastně dotčení sousedé tady toho, tak jestli nebudete mít třeba někdy v budoucnu problém s tím, že se tam třeba může opravdu postavit nějaký kulturní zařízení, kde samozřejmě bude určitý provoz, bude tam zvýšený hluk, pohyb a tak. Jenom by mě to zajímalo, jako jak se třeba k tomu stavíte jako majitel sousedního nemovitosti, protože pak se k tomu asi budou i vyjadřovat v nějakém stavební řízení a podobně. No to by tam měl být daný asi nějaký souhlas, ale v podstatě do dneška nevím, jako co by tam mělo být. Jestli by tam měla být nějaká kavárnička, tak to žádný hluk nezpůsobuje. No. Jestli by tam měl být nějaký taneční sál, tak nebude využívaný každý den. Jo. To záleží vždycky na tom provozovateli, jakým způsobem si to ukočíruje a jaký tam nastaví prostě provozní podmínky, co tam bude. Jestli můžu mluvit, do dnešního dne v podstatě není schválený žádný účel využití, pouze jsou hypotézy. No jasně, no. A ty hypotézy jsou zhruba 4, zatím, co jsem slyšel. První hypotéza říká, postavíme tam městský dům, který bude mít funkci ve spodní části obecní, to znamená knihovna, informační středisko, klubovny, a nahoře nějaký sál pro využití spolků. Druhá varianta je, která zazněla, ovšem ne ve velikém plénu, je, že by se tam mohl udělat moderní, nový, bezbariérový městský úřad. To je druhá hypotéza. Třetí hypotéza je nechat to být, udělat tam náměstí, což byl prapůvodní cíl jaksi této diskuze, a myslím, že tři, ne čtyři, tři, no. Takže v tuhle chvíli do ukončení architektonické soutěže já nevím, co tam bude. Pak ještě někdo, pan Kouša. Ale to tež, co tomu můžeme říct, protože když ten barák koupí jiná fyzická osoba, tak já budu účastníkem řízení maximálně, až se bude jednat o tom, co jsem dal. Zatím jsou to záměry všechno a já jenom poslouchám zatím, ale ano, nemůžu tady o něčem diskutovat, co ještě vlastně nemusí být pravda. Takže. Možný tím pádem návrh. Pokud by zastupitelé souhlasili, že bychom si třeba dělali 5 minut přestávku, byste šel natisknout na hlavu tu věc. Chcete ten posudek? Jo, můžeme. No. Možný... Souhlas, chcete ten posudek? Bude vám stačit, když vám ho dneska večer ještě pošlu. Já tam v zastupitelstvu dojdu. Ale není předmětem žádný relevantní materiál, ten nebyl tedy, to může přerušit. Jako jestli ještě nikomu nevadí, mě to asi neotěží. Vyhlašuju třeba 5-minutovou přestávku. Takže, my jsme se pomaloučku slyšeli a máme zde jeden, dva, tři návrhy usnesení. Teď je možnost postupovat tím způsobem, že se na tom buď domluvíme, anebo necháme u jednotlivých návrhy hlasovat. Paní Tláčková má návrhy. Ještě jenom drobnost do diskuze, jestli teda ještě budu pokračovat diskuze. Já bych jenom chtěla říct tady, co zmiňovala třeba Radka Peřinová nebo Honza Menšík. Máme tedy ty domy město dostalo do majetku a které v tomhle statusu jsou,
si třeba nemyslím osobně, že v momentě, kdy ten bude v tom stavu 10 let, že by to ještě další dva roky nevydržel bez nějakého většího zásahu. To je jednak můj názor, jo. Netvrdím, že by se to nedalo případně využít pro město nebo nějak, ale bez většího zásahu, jak říkám, investiční. A druhá věc je, jestli se můžu zeptat paní Bolinový, protože pan Kouša už odešel, jestli dobře koukám. Kdybych vás tu otázku paní Bolinová zaskočila, tak nemusíte odpovídat, ale mě by teda třeba zajímalo, jestli budoucnu i vy jako majitelé těch budov vedle případných tam těch povolených byste ještě nejsou povolené, ale třeba těch budov, byste byli vůbec ochotni zauvažovat o tom, že by byla nabídka tak své domy prodat také. Já v podstatě mám. Dneska je to pro mě situace víceméně nouzová, že tady bydlí dcera, ale je to taky určitě na přechodnou dobu. Není to nastálo. Takže případně na tom nějak jakoby citově nelpíte, že by ten dům nemohl určitě ne. A pan Kouš se chtěla zeptat na to samé, ten bohužel odešel, takže nerozumím. Tak to ještě chtěla k tomu ještě jako dodat. Tak, pokud tak není, já bych teď se chtěl zeptat k tomu usnesení. Buď můžeme to usnesení doladit, na kterém se shodneme, nebo necháme o jednotlivých usnesení pořadí tak, jak byly navrženy hlasovat. Paní Žinuto? Já bych doporučovala to, dát jako celé, pokud se shodneme na tom znění. Protože pro mě třeba osobně, kdybychom potom hlasovali jednotlivě, tak se nám to úplně oddělí vlastně od toho předtím, od té kouky. Já teda ten můj návrh byl, že by to bylo vlastně jedno hlasování a tam, jak jsou ty jednotlivé nemovitosti napsané, tak ta první by byla za A, ta druhá by byla za B a potom bychom měli C nebo D nebo kolik si ještě dohodneme, jako by v tom usnesení, ale hlasovalo by se o tom jako o bloku. Protože i potom, pokud by to bylo odhlasováno, tak samozřejmě pro katastr nemovitostí musí být přesně, že koupě v bodě za to usnesení číslo XY bod A a ty naše technické by byly pod tím. Tak, já bych doporučoval postupovat tak, že by nám Vítěz Peníček ještě jednou přečetl. Vadí mě. To je to, které bylo konzultováno s právníkem. To je spíš takový jako dodatek, který ne, se tak musí to být, musí to být. Já to přečtu tady tentokrát celé, jak je to i s tím tištěným textem, no, co už jste měli dopředu. Usnesení číslo 3/16 roku 2017. Zastupitelstvo města souhlasí s budovy číslo popisné 81, ležící na pozemku parcelní číslo 122 v katastrálním území Lipčice nad Vltavou a pozemku parcelní číslo 122 o výměře 265 metrů čtverečních v katastrálním území Lipčice nad Vltavou od Evy Šlechertové, náměstí Svobody 81-252-66 Lipčice nad Vltavou za kupní cenu ve výši 3 300 000 Kč. Zastupitelstvo města souhlasí s kůžou 349. Nebo třetí, tady je 3 300 000, tak já... No, zastupitelstvo města souhlasí s koupí budovy číslo popisné 77, ležící na pozemku parcelní číslo 110 v katastrálním území Lipčice nad Vltavou a pozemku parcelní číslo 110 o výměře 93 metrů čtverečních v katastrálním území Lipčice nad Vltavou a pozemku parcelní číslo 111 o výměře 32 metrů čtverečních v katastrálním území Lipčice nad Vltavou o Renáty Kordová, Evropská 673/158/160 Praha Bokovice, Ireny Lise, Turská 515/250/66 Lipčice nad Vltavou, Karola Jinovodné, Husová 165/5/602 Brno, pomlčka Staré Brno, za kupní cenu ve výši 2 950 000 Kč. Zastupitelé jsou si vědomi, že kupní cena je vyšší než cena dle znaleckých posudků, ale považují tuto danou cenu jako odpovídající z hlediska strategické polohy v centru města, která má vysoký potenciál pro rozvoj města a zlepšení občanské vybavenosti. A poslední věta,
demolice domů 77 a 8, číslo popisu je 77 a 81 a příprava způsobu využití pořízených pozemků budou stanoveny až po vyhodnocení výsledku architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. Ano. Já bych k tomu doplněla, pokud byste s tím souhlasili, kousek z toho mého usnesení, protože ono se může stát, že třeba ta architektonická soutěž vůbec tam tu demolici nebude vyžadovat, ale bude tam třeba něco jiného. Takže já bych to tam dala nějakém obecném rozhodnutí dalším naplánování. Pokud je to, paní doktorko, dobrý terminus technicus nebo je něco trošku jiného. Tam dává nemovitostí a pozemků. No to určitě, nemovitostí a pozemků, ale aby tam nebylo jenom to slovo demolice. Protože se může stát, že s tou výjde něco jiného. Případnou demolici. Ano, případnou demolici a další, a to nakládání, aby to tam dalo. Další nakládání. Může být ještě něco jiného, co dneska nevíme. A ta soutěž má třeba být, ale jako se nakládání, by bylo odpadná. Protože situace je taková, že třeba do doby rozhodnutí, respektive do doby té architektonické studie, se může skutečně stát to, že někdo přijde s nějakou naléhavou potřebou si pronajmout nemovitost a město by jí mohlo pronajmout. No to ano, ale tak nějaký jiný termín, aby to nebyla ta zásadní vlastně změněna. Dneska území, nebo ten konoreční stav těch budov umožňuje něco. Pronajmout můžeme k účelu, jak je spolandováno. Jestli neexistuje tedy nějaký lepší termín, který by toto umožnil, to tak, jak ta nemovitost dneska leží, využít, ale nám tu zásadní změnu. Aby si někdo nedělal do doby ukončení. Ale já si myslím, že tohle to ne. To může být jiná termína než doby. Ale já myslím, že to je umožněný. Zásadní změnu. Zásadní změnu. Já přečtu ještě jednou tu větu, tady se hovoří jenom o demolici a dalším pokračování toho záměru, co s tím barákem, nic dalšího není řečeno, všechno ostatní záleží na zastupitelstvu, když rozhodne o něčem jiným, že se já nevím co. Demolice domů číslo 77, 81 a příprava způsobu využití pořízených pozemků, protože když se to zdemoluje, tak zbudou jenom pozemky, budou stanoveny až po vyhodnocení výsledku architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. No a když by tam bylo pozemků a nemovitostí? No tam žádná nemovitost jiná. Když by tam bylo případná demolice. Dobře. Vy tam máte pořád... Kdyby tam bylo případná demolice a způsob nakládání a využití pozemků a nemovitostí. Tak dobře, tak já škrtnu to demolici domů 70 až do příprava způsobu využití pořízených pozemků budou jenom tohleto, nebudu tam hovořit o té demolice. No, jo. No, ale no tak. Tak, tak to škrtám. A proč se vás že tam může být klubovna, že tam může někdo chvilku být, tak nebo byte asi smlouvu, jo. Takže dobře, takže poslední věta bude tedy z ní. Příprava způsobu využití pořízených pořízených nemovitostí. Nemovitostí. To je taky pod... Stavet. Tak ještě jednou. Příprava způsobu využití pořízených nemovitostí a pozemků budou stanoveny až po vyhodnocení výsledku architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. Takže souhlasili bychom s tím, s touto formulací? Bude to jedno usnesení. Budete si přát ještě jednou to celé přečíst? Ne. Pak se zeptám, kdo je pro přijetí usnesení, tak jak bylo předneseno. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Je to tak? Kdo je proti? 1. Zdržel se.